Na zimním stadionu proběhl 36. ročník Novako Kralupské kličky. Na tento známý a oblíbený závod v krasobruslení přijelo do Kralup celkem 150 dětí z celé republiky. Soutěžili děti od těch nejmenších, kategorie přípravky, nováčci, žačky nejmladší, až po starší a zkušenější žačky. Podívejme se teď, která děvčata reprezentovala kralupský oddíl a s jakým úspěchem. V kategorii přípravka prvky si nejlépe vedla Sofie Paličková, která získala první místo. Sofie patří ve své kategorii k těm nejlepším, většinou i z ostatních závodů vozí medaile. Třetí místo obsadila Adéla Kimličková, další kralupská závodnice do 6 let. Čtvrté místo obsadila Radka Mišková, byl to její první závod v životě. Stejně jako Alexandry Kopecké, která se v přípravce umístila na 6. místě. Začínající krasobruslařky v přípravce tedy udělali našim trenérům velkou radost. Ale pozadu nezůstaly ani starší, zkušenější členky oddílu, především žačky nejmladší. Ve skupině žačky nejmladší A zajela Tereska Knězů zatím nejlepší jízdu v sezóně, která jí vynesla třetí místo v závodě. Její volná jízda působila energicky, jela v dobrém tempu, v souladu s hudbou, s pěknými rychlými piruetami, předvedla i dvojitého salchova, pěknou krokovou variaci a celkově čisté provedení. Zdena Plečková patří mezi takzvané jemné krasobruslařky s jemným až baletním vyjádřením. V její volné jízdě byly vidět zdařilé skoky, čistě zvládnuté kroky, předvedla pěkného jednoduchého axla. Celkově si vybojovala 6. místo. Kristýna Pokorná podle slov trenérky patří mezi tornáda na ledě. Její jízda je plná energie a temperamentu. I tentokrát působila svižně, předvedla jednu z nejhezčích váhovek, bohužel jí nevyšel dvojitý tulup a kombinace, přesto udělala dobrý dojem a 9. místo v konkurenci 20 závodnic je velmi pěkné. V kategorii žačky nejmladší B se blízkla svým výkonem Klára Šmitová. Její volná jízda byla skluzově velmi čistá, s pěknými skoky i piruetami a pěknou povinnou krokovou pasáží. Klára byla tajným želízkem celého oddílu a skutečně zabojovala a ve své skupině 24 závodnic nenašla přemožitelku. Získala první místo a pohár starosty města. Zeptali jsme se Klárky, jak dlouho se už věnuje krasobruslení. Tři roky. Jak často trénuješ? Tak v týdnu bruslem tak třikrát nebo čtyři nebo pětkrát týdně. Jak se cítíš, co by vítězka závodu? No, hezkej a jsem za to moc šťastná. Ve stejné kategorii získala 18. místo Lidie Kramer. Byl to pro ní první závod, ale Lidie je velká bojovnice. 18. místo je nad očekávání. Jsem šťastná, že jsem udělala 18. místo. Cenu za 21. místo si převzala Veronika Kuzněcová, která má hlavní úspěchy stále ještě před sebou. V kategorii žačky B si Michaela Juříčková vybojovala 4. místo a Anastázia Kuzněcová 14. místo. O dobrém organizačním zajištění závodu, které mají na starosti především trenéři a další členové výboru oddílu krasobruslení, svědčí i skutečnost, že se jedná o druhý nebo třetí nejvíce obsazený závod v republice. Nám se tady líbí hrozně, protože se sem vracíme každý rok. Myslím si, že už to je asi nějaký 10. ročník, co sem jezdíme, protože ty děcka mi různě rostou a musím říct, že vždycky, když začíná sezona, tak se podíváme a všem říkám rodičům, Kralupská klička, jedeme. Je to tady příjemný, je to vzhledem tomu příjemný pro nás i, že to je blízko, musím říct, ale jsou tady příjemní lidi, je tady bezvadná atmosféra, takže se sem fakt rádi vracíme. V dnešní době to není vůbec jednoduché. Krasobruslení není extrémně náročný sport, ale vyžaduje hodně času jak od dětí, tak od rodičů. A jezdit na závody také není levná záležitost. O to více si organizátoři cení tak vysokého počtu závodníků. A jak hodnotí letošní ročník Novako Kralupské kličky hlavní rozhodčí závodu? Ale jsme tady spokojení jako každý rok. Myslím si, že to zázemí je perfektní. Většinou ho zajišťují rodiče a myslím si, že
I na jiných zimních stadionech se o nás dobře starají, pokud mluvím za rozhodčí. Takže naprostá spokojenost, akorát ta zima dneska je trošku větší než obvykle. Co se týká té úrovně, tak některé ty výkony byly opravdu pěkné. Je vidět zlepšení bruslení, bruslařských dovednostech i ve skocích. Některé piruety byly velmi pěkné. No a samozřejmě je potřeba nadále se zlepšovat. V kategorii žačky B byla nejúspěšnější Eva Hourová. Jela svou první jízdu v sezóně a hned s obrovským nasazením. Rozhodčí ohodnotili její velice pěkné předvedení v souladu s hudbou a čistými prvky. Zdařile předvedla i dvojitý tulup a získala tedy první místo v kategorii. Eliška Roubíčková skončila na třetím místě. Podle trenérky předvedla velmi pěknou volnou jízdu a třetí místo si plně zasloužila. Marie Henslová jela v dobrém tempu s menšími chybami, přesto předvedla hezké piruety i další prvky. Celkově si vybojovala pěkné šesté místo. A jak hodnotí výkony našich krasobruslařek předseda sportovní komise Jan Špaček? Když pominu tu perfektní organizaci celého tohoto podniku, tak jednotlivé výkony, no to je prostě pohádka. To, co ty děcka předvádí na těch bruslích, to prostě, proto je jediné slovo fantazie. Já jako aktivní sportovec, nebo bývalý aktivní sportovec, pro mě třetí opěrný bod hokejka, to, co oni předvádí, to prostě jenom a jenom pochvala a úcta. A je to asi výsledek obrovské dřiny, obrovského jako toho časového vypětí a zaslouží si poklonu opravdu nejenom ty děti, ale i ty rodiče a trenéři, kteří se jim věnují. Musí to být šílená práce, ale ty výsledky, to je prostě pohádka.